Andulko, tak co? Jaké tvoje první pocity ze Slovácka roku, hlavně u toho pana doktora Dunděry? Bylo to velkolepé. Pan doktor nám vydržel, lidi došli, bylo to krásné, úžasné. Tak moc, moc pěkné. Myslím, že se to vydařilo a děkujeme Pánu Bohu za to, že nám to všechno vyšlo, včetně počasí, návštěvníkům a zdraví pana doktora, že to vydržel. Protože poslední dny se měla strach, že už nám to ani nevydrží. Aničko, ty určitě můžeš ohodnotit osobnost pana doktory Dunděry. Budeš tak hodná, tak takové rychlosti, protože já to dělám zpravodajsky. On je přesahující nás všechny. To je naprosto renesanční osobnost, která v dnešní době chybí. A já prostě nemám k tomu slovo. Prostě to je jako, Jiří je prostě náš vzor. A vzor, který v dnešní době tolik chybí. Chybí, máš pravdu. Tady máš vedle sobě kamarádku. Katerina Švagrová. My jsme se už něco napíli, jenom se ještě někde něco napít, jo. Vidíte, se nám líbí. Helenka je z Brna. Krásnou má. Ale miluje náš folklor, že? Ano. A i Švagrovu. Což... No a vy se tady berete čistě dneska jen kvůli tomu doktorovi Dunděrovi, nebo... Ne, my se tady bereme kvůli Aničce. Kvůli Aničce. No, tak Anička je také osobnost. Anička je také osobnost. A její bratr, což je můj manžel, to je ještě větší. On je ještě o 20 cm, je to větší osobnost, než já to dívej. Ty osobnosti se poměřují různě, jo? Pan doktor velikosti svého ducha, některé osobnosti výšku, některé šířku, že a tak to je důležité. Děvčata, ale bylo vám tam velice dobré asi, já vidím podle té výborné nálady, máte skutečně výbornou náladu. Červené, ještě lepší, červené, bylo nám červené a bílé. Aničko, ale... Obyvěčka, obyvěčka.